Čau lidi, tady je Mafy a já vás vítám na kanálu Simulátáček Různý. Simulátáček se za chvilku vrátí, jinak ví, že mám linku 1 a jsem připravený na odjezd. Přihlásíme se na počítač palubní, zapneme jim topení, protože máme venku minus 2 a v 8 a ve voze v 8 stupňů. A už je to i simulátáče. A světla ti bude zapínat jako kdo? Se zapnu neboj, akorát počkej, potřebuji otočit tu tramvaj. Jo. Simulátáček se vrátí, ale až po tomhletom videu, bohužel musel někam odejít. A pak si dáme další linku, akorát to bude rozděleno na video. Počkejte, já musím vydat tady jednomu kamarádovi. Drž hlubu! Já se omlouvám, že se trošku zabouchnu do toho mikrofonu. Jinak máme vůz KT8 dopravního podniku Ostrava, evidenční číslo 1501, jedeme linku číslo 1, trasa Koprasy na třídu kosmonautů. Omlouvám se, počkejte chvilku. Zavři! Stěž to už, sakra! Jo! A mě to ruší, sakra! Martine! Simulátáčku teda! Nemáš sluchátka! A ty nebudeš se mnou komentovat? No tak je to jenom moje video tohleto simulátáček, ale nebojte, je tu se mnou! Ale při... Je, byl... Jinak, tak nějak, asi vy znáte Rusy. To no, pak pojedeme další linku, akorát to bude rozděleno na dvě jednotlivý videa. Má to tak krásný. Simulátáčku! Já? Tak, Jirska, už není zprovozněno. Já se rád to kopnu, ajde. Tady krásně hodně lidí. Lidické.
Vždyť jsem, vždyť byly zavřený ty dveře. Příští zastávka, poprosím, nápravně východní ústav. Ach jo. Solo. Tak pokud nám začíná špička, já už mám v sobě 83 cestujících. Koprasy, nápravný výchovní ústav. Je to známá, tady vidíte asi ten nápravní ústav, dále věznice, ale to neřeším. No, nápravní výchovní ústav, věznice. Kde by tady vystupoval, maximálně tak šílenec. Koprosy, nápravně výchovní ústav. Jak jsem říkal, šílenec. Tady ho můžete vidět, ten kopec. No netěším se teda, netěším. Já vím, proč se to vyrušilo. Závoda. My jsme natáčili ještě jedno video, ale moc se nám nepovedlo, protože jsme akorát vyjížděli z vozovny a vyplo se nám nahrávání. A my to máme daný na Enter, že se vypne nahrávání. A my jsme zatáčili Enter, protože jsme potřebovali zvednout závoru. Ho? A nahrávání se vyplo. Tak to je ten důvod. To je ten důvod. Tady se do mě našine hodně cestujících. 100 cestujících, 112, 128, 130, 140, 1, 2, 3, 4, 5, 147 cestujících. Dár! Nikdy nevíte, jaký boom nám tam jede.
čeká hodně dlouho na zelenou čočkách. Že by. Ne. To bude dlouho ještě. No, už to topení vypneme. Máme tady 17 stupňů. Jinak když to klesne, tak to zase zapneme, teď je nám tady docela vedro. Hej, ty čočky, to je za trest. Není za mnou žádná tramvaj, to mě překvapuje teda. Je to teda krásná muzika, to. Tohle toto blikání. Mohli se tady snad... Ale jedem, prostě. Karolíny světlé. Sto osmdesát čtyři lidí. Příští zastávka. Ano, 17 sekund zpoždění. Musou. Tak, přehodíme výhybu. Koukneme se na výhybku, jestli se to přehodně správně, jestli je to narovně. Je to narovně, to je hlavní. Mně se nechce couvat. A nikdo nestojí, co to? To je fakt na schvál. Já věru, že ještě stihnu tu zelenou, a mě tam padne ta červená. Doha, je zelený už. V 15.44 tam máme být? Co, to je dobrý. Simulátáčko, buď ticho. Simulátáček tu není. Jak to, že jsem tě slyšel? To byl Karel. Karel tady není. Karel je v prděli. Pardon. Tady ten kanál je slušnej. Já za to nemůžu, že mě simulátáček štve. A se jim zapneme topení, protože už si stěžuje pápa za mnou. Vy to neslyšíte, ale na mě tady řve. Tak si kontroluji, jestli jsme dobře, jestli jsme uzavíjí, tady bude červená, protože vidím, ty auta mají zelenou.
zastavil parchant. Brigádnická. Minuta zpoždění. Proč zrovna musí být zpoždění zrovna teď? Vstupujte, spěcháme, jedem. Příští zastávka, náměstí osvobození. Hurá, náměstí osvobození a kruháme konečně to. Zpoždění kruhá. Sakra, nelze. Výhybka je uzamčena, nelze ji přehodit. Zkouším to, jestli bychom nemohli zajít na náměstí osvobození. A i tady na tomhle tom, je, bude nové obratiště. Pojeveden i linka dál, nebo to bude jenom obratiště, já si to přesně nepamatuju. A jde. Máme zelenou. Konečně nestojím zase. Jsem rád, že to simulátorček není, nekomentujeme to do toho. Můžu je být jenom sám, jinak nebojte, simulátorček tady bude. Jo, jako je tu, ale... osvobození. Ale jako... jsme... máme prostě klid, tak nějak. To je zase to zatracené zpoždění narostlo. Kill me please, lidi. Sady. Já nechápu, proč mačkám furt tu pětku. Protože jsem asi zvyklej. Já nevím. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Zase to vyhodnout. Vole, proč tam jezdíš? Je další výhybka. Hradeckého náměstí. Počkej. Nemůže jít přehodit. Zase uzamčena. Příští zastávka. Novozámecká. Neřeším tuhle tu komunikaci. Hele! A zase máme zpoždění. A jdem!
Žádáme cestující, aby svým jednáním a chováním neporušovali přepravní řád dopravce. Upozorňujeme na možnost vyloučení z přepravy nebo přivolání i policie. Ježiši. Máme tam 18 stupňové voze, tak to i tak prostě vypneme. Venku minus 2 stupňů je kosa už prostě, nikdo za to nemůže. No hurá! Čau! Já se nepozdravuju. Mám aspoň mávnout, sakra. Novozámecká. Ach jo. Lidi s psama mi štve. Upozorňujeme cestující se psem, že pes přepravovaný ve vozidlech MHD musí být opatřen nasazeným náhubkem a vodítkem. A jo už! Naměřilo ten hajzl. Ne hajzl, blbec. Nechápe, že se musí mít psi na hube. Ty tramvaj jezdí jenom po kolejích. Chápete někdy toho simulátěčka? Ach, jo, pomoc! Nechci pomoc, kamo. Dvouminutový zpoždění. Příští zastávka Cihelna. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Já doufám, že se to nikdo nezastav, nezmáčkne. Pomalu přibržuji, ale nic nevidím, tak jde. Cihel, příští zastávka, třída kosmonautů, konečná zastávka. Haleluja lidi, zvládli jsme to. Ještě nemůžu říkat haleluja, protože jsme ještě nedojeli. Chápete, musel jsem zpomalit. Zase, nepřeju. Jiným vozidlem. Ale... Nejde. Třída kosmonautů. Konečná stanice.
tisíce korun, lidi! Já nevidím. Moment. Se nekouknu správně na výhybku. Se totiž přejet na druhou kolej. Jo, a jdem. Na tohoto kolej potřebuji. Já se pro tohleto video loučím. Moment, ještě. A lidi, tohleto je pro tohleto video vše. Bude další video, ale to vyjde za chvíli. Dá. A společně se simulátáčkem se loučíme. A mě už nikdy neuslyšíme, protože mě teď asi zabije. Ne. Já se s vámi loučím. Loučím se za simulaťáčka a čau! Mama, což je to šikaně? Dejte like, odběr a už to fakt, že nebudu protahovat. Čus!